tohle tady především. Já úplně podobně. Takže já začínám teďka aspoň na začátek trošku jako tohle, jo? A pak si už to rozjedete. Pak už dostanete slovo a já už normálně budu tady jenom takhle to. Takže Sáro, my jedeme, jo, já můžu, jo, rovnou začít. Zdravím všechny posluchače podcastu Trestná lavice Martiny Slavíčkové. Dneska tu mám speciální díl, protože, přátelé, mám tu nejen jednoho hosta, ale dva a hodně speciální. Já doufám, že se hodně pobavíme, ale taky, že dojde i na hokej, jo? Protože to trošičku vypadá teďka, že to budou úplně jiná témata. Takže, přátelé, máte se na co těšit. Já bych vám na úvod všem chtěla poděkovat, že nás posloucháte. Nás to opravdu hodně překvapilo. Překvapilo nás, že i reagujete a musím říct, že i dnešní hosté jsou vlastně už tak trochu na vaše přání. Nevím, jak moc jste si je přáli a proč zrovna je, to asi zjistím během následující hodiny, ale ano, jsou to hosté na přání, takže jak jsme slíbili, tak plníme, takže určitě nám pište, kontaktujte nás se svými nápady, náměty, a my se budeme snažit, aby jsme vám vaše přání vyplnili. Samozřejmě žijeme teďka v době, která je trošku nejistá, co se týká hokeje, takzvaně face to face. Takže je dost možné, že tahle platforma, které my jsme se začali letos věnovat, takže bude úspěšná a že když nebudeme moc hokej hrát, tak si o něm budeme moc aspoň pěkně povídat. Takže určitě zůstávejte s námi a teď už ke čtvrtému dílu podcastu Trestná lavice Martiny Slavíčkové. Moje jméno je Martina Slavíčková, to jste asi pochopili z toho názvu. A já tady teď mám dva borce, kteří jsou stejně jako můj předchozí host, hráči HC Bab Trutnov, odkud my vysíláme, nicméně jsou z úplně opačného věkového spektra soupisky tohoto týmu, protože posledně jsme tu měli vele zkušeného kapitána Honzu Semoráda. A dnes tu mám, přátelé, dva mladíky, ročník 2000, což je úžasný. A mám tu Dominika Cháru. Čau. Ahoj. Dominiku. A Matěj Poula. Ahoj. Nazdar, Matěj. Takže vás, kluci, nespojuje jenom ten rok narození. Vás samozřejmě spojuje i nějaká hokejová minulost a samozřejmě teď hokejová současnost. No a já si myslím, že vás toho spojuje mnohem víc. Už jsem měla tak jako možnost, ale to necháme napak, jo? Začneme nejdřív tím hokejem, protože my bychom se potom k němu už nemuseli dostat. Takže začneme přípravou, jo? Ať taky mají lidi něco z toho. Takže máme za sebou přípravu, bohužel jsme nezahájili tak, jak jsme chtěli prvním kolem. Když jsme měli zajíždět do Jablonce, to se nestalo, bohužel, ale teď si všichni tady držíme palce, že zítra zahájíme proti Dvoru pěkně derbíčkem, tak co vy na to, Matěj? Tak já doufám, že ho zahájíme, ale že ho zahájíme vůbec před domácíma fanouškama, protože zatím to vypadá, že ta situace se nevyvíjí vůbec dobře s novým ministrem zdravotnictví, panem Primulou. Když jsme čekali, že to bude možná lepší, tak ono to šlo ještě k horšímu, tak doufám, že vůbec nějaký lidi budou moct přijít, no. Takže uvidíme zítra. No tak já mám stejný názor. Já doufám, že budem hrát před těma fanouškama, protože když hrajeme před prázdnýma tribunama, tak to není ono. Je to takový hokej na hokej, nikdo nefandí a hraje se, ten hokej se hraje především tady pro trudnosti fanoušky a kdyby sem nemohli moc přijít, tak je to škoda, jak pro nás, tak pro ně. No, určitě by to škoda byla, protože konkrétně vy dva, ne teda jenom vy dva, ale i vy dva jste v přípravě předváděli, myslím si, top výkony. Ty jsi připsal v prvním zápase proti Inženýrs Prah dva góly hnedle, ty potom hned proti Hronovu hat-trick, snad údajně tvůj první hat-trick mezi chlapama, takže se vám střelecky daří, cítíte tu formu na hokejce i teď, i před tím zítřejším zápasem? Tak já vůbec jsem do této sezóny šel, když to řeknu, hodně připravený, protože i přes tu koronavirovou dobu jsem toho dělal fakt hodně a připravoval jsem se na tu sezónu, abych podal co nejlepší výkony. A určitě na tom mám zásluhu já, ale zejména na tom mají spoluhráči, zásluhu spoluhráči, a to
to je Starda, Kastia, vůbec všichni v tom týmu vlastně, který vůbec mě, ale i Dominiko nám mladým hráčům pomáhají vlastně a vůbec hrát s borcema, který mají extraligový titul nebo 700 startů v extralize, tak to je vůbec něco úžasného, no, takže určitě ty nám pomáhají a i to je jejich zásluha, že se nám daří. A co ty, Dominiku, co ten hat-trick oslavil z toho, to mě zajímá. Co oslavička byla? Byla v kabině, kde mě no, to však to mě nasolili. Zajímá samozřejmě, že jo, kabina zajímá fanoušky. Já jsem skoro okolností ještě dal ten 10. gol, no, jasně, to bylo jako by 2-1. Jo, tak oslava vlastně byla. Máš pravdu, to byla 10, no to muselo být, jo, double. No, jo, tak oslava byla, nebo jako tak rodiče mě volali a gratulovali, ale taky, jak říká Matěj, tu zásluhu tam měli spoluhráči, kdy třikrát mě to vlastně přihráli, já jsem mohl dvakrát sám nebolmana, jednou to byla střela. A přesně jak říkal on, jo, je to čest hrát s tady těma hráčema, kteří ti jakoby říkají, co máš dělat líp, na čem máš pracovat, třeba mi řekli, jak mi to prostě nestoupne do hlavy, že prostě pak se to může otočit proti mě a prostě nemusí se mi tak dařit a lepit, takže musím být skromný a makat dál a doufám, že ty góly budou i v sezóně. Hele, kluci, vy jste v loňské sezóně, pokud se nepletu, hráli spolu v jedné léně, byla to taková ta léna těch mladých, docela často jste nastupovali spolu. Letos vás trenéři rozdělili vlastně do dvou různých útoků, takže myslíte si, že to je přínosem právě z těch důvodů, o kterých mluvíte, že vlastně ty starší hráči si vás můžou rozložit mezi sebe a můžete se prostě od nich učit? No tak já hraju, nebo já jsem minulý rok jsem byl v Německu, já jsem vlastně hrál tady 6 zápasů, ale hráli jsme spolu. A letos jsem teďka v lajně s Vojtou Kubinčákem, což prostě je to čestný hrát, protože on fakt ti dá přihrávku přes tři hráče přímo na hokejku a říká ti a učím se od něj prostě, jak co mám dělat. A s Romanem Janoškem, který taky udělal velikánský, vyšvihnul se hodně nahoru za ten rok, co jsem ho neviděl a myslím si, že teďka máme fakt tři lajny prostě, který jsou schopný dávat góly všechny tři, takže... A co ty, Matěj, jak ty jsi spokojený ve svý krásný druhý vzorný lajně? Kajek neřekl, že to je první, druhá, třetí. Tady jsme prostě všechny tři fakt letos úplně neskutečně vyrovnaný. Každý lajně, jedný lajně se může povíst ten zápas, tý se nepovíst, pak se může povíst zápas všem třem lajnám, kdy porazíme někoho o hodně gólů, ale vůbec ta parta letos je poskládaná tak, že jsme si všichni sedli a že to funguje i v té kabině, což to je asi poprvé, co to jako funguje za těch posledních 10-11 let, kdy ta kabina fakt funguje na 100%, přes stovku a loni to tak nebylo a podle toho to taky vypadalo. No. Jo, jasně, tak z tohohle z toho, to už jsme tady řešili v těch předchozích dílech, že opravdu z tohohle z toho máme všichni tenhle pocit, že to se podařilo, to větší škoda by byla, kdyby se ta sezóna prostě nemohla dohrát v nějakým normálním režimu a aby jsme si ji prostě mohli, jak my, fanoušci, tak vy hráči užít, protože je nastavený, je to určitě perfektně. Takže my jsme jako skočili rovnou do současnosti, jo? Ale já si myslím, že trutnovský fanoušky by určitě zajímalo, jak vy dva jste se k hokeji vůbec dostali. Tak když to vezmu tak, oba dva máte poměrně hokejový jméno. Matěj, Paul, prostě tady v Trutnově spojení Paul znamená hokej. Dominik Chára, to nevím, jestli tam je úplně ta vazba, nebo je to spíš jenom schoda jmén, nicméně Chára je taky hodně hokejový jméno. Hrálo to nějaký vliv v tom výběru tvýho sportu? No to nevím, ale když jsem se ptal jakoby dědy, jestli jsme nějak příbuzní, tak jsme v jednom rodokmenu. Fakt? Takže to nějaká vazba je? Čech, on má ten Zdeno Chára, má, myslím, že tátu z Česka. Mm-hmm. Ale jakoby pak už bydleli vlastně na Slovensku, takže jsme v jednom rodokmenu, ale je to jako přes hodně těch větví a... Jasně, a to... ale úplně náhoda to není. No, úplně náhoda to není, no. No a tak ty začátky, ty byly kde? Ty jsi odkaď? Z Pardubic. Takže přímo z Pardubic, takže vlastně to je asi... Já jsem vlastně v Pardubicích asi... od svých 3 let, kdy jsem chodil na kurz bruslení do vlastně svých 19. A minulý rok vlastně jsem odešel do toho Německa na 3/4 sezóny. A kdo tě přivedl k tomu hokeji? Táta s dědou, který mě vlastně dali, začal jsem taky na rybníku, že jo, s klukama, nebo tak jsem se učil bruslit a pak jsme s klukama hráli, že jo, ty hokeje, když zamrzali rybníky a dělali jsme si brány z bot a jo, bylo to fajn a zůstalo mi to, no, jsem rád, že jsem to zůstal u toho hokeje a doufám, že
Takže prostě taková ta klasická cesta, jasně, prostě zvolil jsem si to a nikdy si nic jiného neskoušel, fotbal, tenis. Hrozně dobrý tenis, fakt hrozně moc. Jo, to vlastně mám taky nějakou zprávičku, že se tomu věnujete, ale tam byla k tomu taky nějaká kuriozitka. Můžeš, Matěj, jak to bylo s tou raketou? Jo, tak my jsme vlastně s Dominikem párkrát už byli hrát, takže jsme vyzvali vlastně nejmladší kluky Matyho Radu a Kubu Mosteckýho. Já jenom do toho skočím, vy jste využili to volníčko, co jsme teďka měli místo toho Jablonce a zvolili jste si jiný sportovní program. Aby jsme něco dělali, tak jsme si šli zahrát tenis, no a Dominik hraje hodně dobře tenis, ale ani přesto, že jsem mu říkal, že tady budeme spolu chodit hrát, tak si nepřivez raketu, takže jsem mu musel půjčit svoji dětskou z dětských let. Takže to odehrál s ní a moc se mu ze začátku nedařilo, ale pokud jsme se do toho dostali a mladí kluky už jsme převálcovali. No ale bylo to jen tak, já jsem ten výsledek viděla. Samotnou mě to překvapilo. Já, tak my jsme se první set trošku rozkoukávali a od druhého už to bylo lepší. Jsem se zvykl na tu raketu, že jo. Pak oni vedli 2-1, ale my jsme to předali. Tak to je jasný, jste šférovej prostě, trošku ten handicap tam byl. Dal si jim čuchnout prostě a pak si ukázal. Ano, jak se říká, povolit, přitáhnout. Jo. Takže to jsou asi i vaše společní koníčky, takže máme ročník, máme společní koníčky, máme i tu společnou hokejovou stopu, ty jsi teda v Pardubicích byl, co pamatuješ, a vlastně si klub do dnešních dnů neopustil víceméně, protože jsi pořád hráčem Pardubic. No a Matěj, ty ses tam taky mihnul, tak povídej, co tvoje pardubická štace? Tak vůbec moje hokejová cesta je trošku delší. Já jsem začínal vlastně ve Dvoře Králové, pak někde v 8 letech jsem šel sem do Trutnova a tady jsem strávil vůbec celou mládež až do staršího dorostu, kdy vlastně jsem pak odcházel na školu právě do Pardubic. Takže tam byla cesta jasná, zkusil jsem to v Pardubicích, ale tam bohužel jednou pánovi v vysokém vedení jsem se nelíbil. Přestože trenéři mě v týmu chtěli, tak on řekl, že ne. Bylo tam takový zamotaný, no, takže tam jsem nemohl být. Já jsem na rok šel do Kolína. Tam jsem se dostal úplně na totální psychický dno, že jsem chtěl končit hokejem a úplně, protože tam se vůbec nedařilo. Takže tam jsem vůbec nevěděl, co dělat. Pak vlastně po té sezóně přišla nabídka z Pardubic, kde bylo nový vedení, že by mě tam chtěli, takže jsem přijmul a strávil jsem vlastně roka půl v Pardubicích. No. Nicméně z Pardubic si odešel a dá se říct, relativně hodně mladým věku si naskočil rovnou do seniorského hokeje. Ty si tak nějak, jakoby by se řeklo, vynechal juniorku. Dalo by se to tak říct, tam byly nějaké reorganizace, starší dorost, mladší dorost, tyhle věci. A ty si rovnou do chlapu, tak jak na tohle to vzpomínáš, na tenhle ten přechod? Co bylo na začátku? Tak ten přechod nebyl úplně jednoduchý. Více než jsem šel z pardubické juniorky sem trénovat s Ačkem. A hrál jsem za juniorku a tak nějak jsem čekal na tu šanci v seniorském hokeji, která pak přišla vlastně za trutnovský Bčko, což díky vůbec trenéru, že mi to umožnili. A ani ne po měsíci vlastně jsem dostal i tu šanci nastoupit za Ačko v zápase v Nymburce. Vlastně i tady s Dominikem a tenkrát ještě s Jirkou Buckem a ještě s Vencou Lédrem, který je tady v kádru ještě furt. Takže tam jsme dostali tu šanci, no a chytili jsme se jí, no, takže... Nebáli jste se toho, musím říct, to pamatuju samozřejmě. A vím, že jste do toho vlítli bez ostychu a myslím si, že jste vnesli takový vítr jako do těch plachet. Jo, tak vůbec jako v tom seniorském hokeji je důležitý se nebát, no. Jakmile se někdo bojí, tak v tom seniorském hokeji nevydrží dlouho, no. A já jsem takový ten hráč, který se nebojí vůbec ničeho, když dostane vlastně hit, tak se zvedne a jede dál, když to je tvrdý hit. No. Takže je to hokej, je tvrdý sport a jakmile to někomu vadí, tak by ho neměl hrát. No. Co ty, Dominiku, a tvůj přechod? Ty jsi v Pardubicích působil díl něco a jezdil jsi sem do Trutnova a dostaneme se i k tvojí štaci, kterou jsi absolvoval. Já jsem vlastně tu sezonu zahájil v juniorce, kde jsem po třech zápasech měl 0 bodů, když jsem šel na kobereček k trenérovi.
prostě, že bych měl prostě tým táhnout, že jsem tam jeden z nejlepších a že jak je možný, že po třech zápasech mám 0-0. To bylo dopoledne po rozprostaní před Chomutovem, kde jsme vlastně pak jeli na oběd do Chomutova. V Chomutově tam jsme vyhráli v 5-3, já jsem dal 3+2 a od té doby úplně jak kdybych úplně mě přepla hlava, každý zápas prostě jsem měl gola přihrávku a to bylo tím, že jsem prostě šel tomu trenéru, který mě prostě dal najevo, že hraju špatně. No a tyjo, po Hradci Králové z doma, když jsme prohráli 5-2, tam jsem taky jenom dala přihrávku, ale ten trenér v Vinerce taky mě moc nemusel. Bylo to i tím, že jsem byl dřív takovej, že jsem třeba v posilně nedělal věci naplno a on to prostě vyžadoval. Takže byť tím, tak mě řekl po Hradci, ať přijdu, ještě s Jirkou Buckem právě a sdělil nám, že nemáme přínos pro tým. Takže se máme zbavit a jít vlastně do Trutnova hrát druhou ligu, když Vinerce prostě nechce hrát naplno. Tak vlastně, já jsem se ho pak ptal, proč teda, nebo jako oni řekl, ať mu řeknu, v čem mám přínos pro tým, tak jsem mu řekl prostě, že jsem druhý, já jsem byl čtvrtý nebo druhý v republice v celý. No a on pak řekl, že ho body nezajímají, no, takže tak jsem to nechal být a odešel jsem sem. Tady jsem odehrával tuším 6 zápasů. Tam se mi povedl jeden zápas v Bílině, kde jsme vyhráli, to bylo asi 9-7 nebo kolik to bylo. Jo, to by nám tam jsem měl dva goly, dvě přihrávky, jsem hrál ještě s Pavlem Fedulovem v lajně. A vlastně po 6 zápasech mě vlastně byl agent, že přišla nabídka z Německa a že já to mám vlastně 2 dny, abych se rozhodl. To bylo pátek a v pondělí jsem se měl hlásit. Takže jsem jel okamžitě domů, šel jsem to probírat s rodinou, teďka škola, že jo, to jsem musel prostě do školy, jestli mi to umožní, jestli bude dálkový studium, jak to bude se zkouška, protože není možné, abych jel na jeden den a zase se vrátil, takže bych to musel mít všechno v jeden den. No a po konzultaci s rodičema, s třídní učitelkou, s paní ředitelkou, jsem se rozhodl odejít a zkusit to zahraniční angažmá, což mě prostě na tom lákalo, že to je zahraničí a potřeboval jsem i změnu po těch 16 letech. No a když teďka teda zhodnotíš tu tvoji německou štaci, tak myslíš si, že to bylo správné rozhodnutí, jo, a že bylo přínosem pro tvoji kariéru? Já stojím za tím, že jo, změnil jsem tam jak člověk, tak hokejově. Tam to berou trošku jinak než v Česku, tam prostě apelují na ty hráče přesně na chování, jak na ledě, tak v kabině, tak mimo zimák prostě vůbec. Měl jsem tam i kouče na mentalitu, takže mentálně od kouče, který nám prostě před zápasem, když někdo chtěl. Já jsem tam teda byl pečený, pařený, protože já jsem takovej, že když se mi prostě nedaří, tak to nám fakt najevo. Třeba pro nově, jak jsme hráli teďka, tak jsem prostě nedal nájezd. A k tomu jsem se chtěla dostat. Ano, protože já jsem prostě to já na tu prostě hlavu mám, já si říct, tady v tom špatnou a pracuji na tom už teďka roka půl a v Česku mám svýho trenéra, který prostě na tom se mnou pracuje. A jo, bylo to tam dobrý, byli jsme předposlední, my jsme tam ještě přišli ještě s jedním Chorvatem, z Chorvatska hráč. Hrali jsme spolu a po základní části jsme skončili 3. z 9, teda tam je to kvůli konkurenci vlastně, že aby tak tam je málo týmu. To je to, co se pořád řeší u nás, ano. Jo, no tak tady to je vůbec. Tady jdeme opačným směrem, ale... Ne, tady jsme stolit za opice. To jako nebudeme... Já si myslím, že na chvilku budu dát i opačná třeba. Český jako... hokej a vůbec Česká republika, to tohle je... Tohle je pravda, že to mě třeba zajímá, jak to vidíš ty, tak seš mladý kluk, určitě jsou lidi kolem vás, kolem nás, zkušenější, mají mnohem víc zkušeností a přesto prostě to vedou tímhle s tím směrem. My jsme tady na to naráželi i v těch předchozích dílech, ale konkrétně zúžení juniorské soutěže, to je pro mě jakoby základ a samozřejmě nejenom ty juniorský, ale i těch nižších soutěží, těch seniorských, protože to je přesně to, co ty říkáš, že potom, když bude extraligu hrát kde kdo, tak většina těch zápasů pro ty špičkový týmy je prostě k ničemu, že jo? To je lepší doma sedět u televize a dívat se na NHL, jak to dělají ty, co to umějí. Já si myslím, že to už je teď v extralize, když se vlastně dělám na tabulku, tak tam jsou vlastně 4 týmy, je tam Třinec, Sparta, Plzeň a Liberec. Tady ty 4 týmy, dá se říct, vždycky vlastně hrajou mezi sebou o postavení v playoff. No. Jasně, no. Takže když se koukneš do toho Německa a vidíš tam tu juniorskou soutěž, mohl jsi to vyzkoušet, takže ta kvalita těch zápasů, měl si pocit, že ty zápasy jsou vlastně teda vyrovnaný. Určitě. A hrajou se prostě kvalitní zápasy. Určitě, jo, tak vlastně tam byly asi 2 týmy, tam byly z těch 9 jako horší, nebo ne horší, ale prostě neměli tam takový výběr.
Ale třeba když jsme hráli s Berlínem první čtvrtfinále, který nám pak zrušili kvůli tomu, že byl ten, ta nemoc, tak si myslím, že všechny zápasy byly v tempu, že fakt tam opravdu na to průslední a na tu důraznou hru. Byť to není to, co je teďka tady v druhé lize, na to jsem si taky musel zvykat, ale ještě zvykám. Vlastně, že ta hra do těla, jak říkal Matěj, že to je úplně něco jiného. To je asi největší rozdíl, ne? Jak to hodnotíte, kluci? Ta fyzická hra, jako, ale celkově ta rychlost, tak je úplně na jiném levelu. Já jsem s tím měl hodně velký problémy a mám od toho přechodu z juniorských lig. No. Takže i když vezmeš extraligu juniorskou a porovnáš ji prostě s druhou ligou, tak no, je to prostě jiný level, je to prostě jiná hra, jakoby jinak to vůbec je potřeba si tohle z toho. A potom vlastně přechod zpátky, dejme tomu z druhé ligy, kdybys mohl a nevím, porovnat s první ligou, nebo potom ty dokonce můžeš porovnávat samozřejmě i s extra ligou, že jo, ale to je trošku taky zase další kuriozita, který se dostaneme, až potom to mě taky zajímá, jak se to tam vyvíjelo, jak jste to vlastně prožívali, tuhle tu akci, ale to přijde, teďka se bavíme opravdu o tomhle s tom. Ne, tak já jsem s tím měl problémy, já myslím, nebo trochu musím říct, že i teďka mám jako menší problémy s tou chvalou do těla, byť u těch mantinelů prostě nejsem tak silný, za první na to nemám ještě váhu, na tom taky teďka pracuju, protože já si na to suchou přípravu sám, s kondičním trénem v Pardubicích, nebo z Pardubic, ne v Pardubicích, ale z Pardubic byl, a snažím se to nějak do sebe jako střebat, no, prostě, že se to musím naučit hrát a snad se to nějak povede. Když já to teďkonc vezmu kolem a kolem, tak my jsme se tady bavili s Honzou Semorádem o tom, že ve druhé lize se opravdu schází spousta hráčů, jejichž motivace pro to hrát druhou ligu je rozdílná. Jsou tady borci, kteří toho mají prostě za sebou spoustu, ale cítí, že ještě se hokejem oni sami můžou bavit, že můžou bavit ostatní, předávat nějaké zkušenosti a tak. To je právě, dejme tomu, že tam patří třeba Honza a Vojta Kubinčák a ty, o kterých jste tady mluvili, se kterými vy vlastně můžete potom hrát v té lajně. Ale pak je tady druhá skupina, a to jsou mladší hráči, kteří buď to mají tak, že vlastně ta jejich výkonnost je taková, že třeba pro ně je druhá liga, já nevím, maximum, přijde jim to jako fajn, že můžou chodit do své práce nějaký civilní a u toho hrát i solidní hokej, přivydělat si nějakou kačku, ale nikam už dál nekoukaj. A pak je tady ta druhá parta, a to jsou mladí kluci, kteří třeba mají za sebou nějakou extraligovou juniorskou zkušenost a vlastně ta druhá liga je pro ně to místo, kde se chtějí naučit, vyučit dospělýmu seniorskému hokeji. Tak kam patříte vy dva? Kam tak byste sebe napasovali? Jako u Dominika mám tak jako trošku jasno, jo? Tam si myslím, že ty určitě patříš do té skupiny, která by se chtěla vyučit, trošku naučit nějaký pokoře k tomu seniorskému hokeji, ty nižší soutěži a učit se od borců, o kterých jsme mluvili, ale jak to máš ty, Matěj? Tak nevím, jako já se beru tak, že pro mě to je něco mezi prací a zábavou a jak se říká, práce by nás měla bavit a já dělám hokej pro radost, takže já to mám tak nějak taky, abych se vyučil, jak jsem říkal, učit se od těch borců, co tady jsou. Tak to je asi číslo jedna, ale aby mě to bavilo, abych se ničím nestresoval, odreagoval od vnějšího světa, tak nějak přišel na trénink, pokecal s ostatním a kdo co měl za den po tréninku, šli na jedno nebo tak něco. A beru to i tak nějak jako přestupní stanici třeba do vyšších soutěží. Některý borci už to tak nevnímají, ale my mladí, říkám, že jsme ještě v tom věku, kdy se můžeme dostat klidně do té první ligy, extraligy. Když ta první liga už teďka není tak, když to řeknu, pro mladý hráče motivující, jelikož to je víceméně na úrovni jako druhé ligy. Jo, tam je pár týmů, který jako stály za zmínku, ale těch je opravdu pár. Já nějak nevnímám to, že dostat se veš nebo tak. Prostě nevytváří si na sebe tlak, bavíš se. Hraju za Trutnov, myslím prostě jenom na hraní za Trutnov, neberu, co může být zítra, pozítří nebo příští rok, kde budu. Jasně, vy máte tu výhodu v tom, že vlastně oba dva můžete ještě studovat u toho, udělat si prostě ty podmínky pro to, abyste mohli sportovat, i když třeba to není na úplně 100%, dejme tomu uživení, nebo prostě nepotřebujete živit rodinu, nemáte závazky, takže zatím teda
Dominiku, nevím, čemu se směješ a necháme to, nebudeme to nějak jako úplně teda, nebo budeme, závazky ale... Závazky má, si myslím, ale tak pojďme dál. Jasně, takže tyhle ty závazky, které já si myslím teda, jako ty vaše závazky, to nechme být. Ale můžete prostě u toho chodit do školy studovat. Děje se tak, jak jste na tom vlastně s tímhle, s tím, jste studentama, tak, nebo jakým jste teďka? Mě vlastně statut studenta skončil na 30. srpnu, ale aktuálně mám podanou přihlášku na vysokou školu do Prahy na sportovní marketing, takže uvidíme tam, jak se to vyvrbí. Ale já každý se mi za to klidně směje, ale já už do školy nechodím nicméně od prváku, takže my jsme měli nastavený takový sportovní režim. Už v Pardubicích to jsem byl na škole. Ten prvák, druhák jsme si vlastně dělali tak nějak podle sebe, co jsme chtěli. No tak nicméně k maturitě jste to dotáhli oba dva úspěšně a to si myslím, že je zásadní, jako jakou cestou jste k tomu došli, to se vás stejně nikdo ptá. Já jsem vlastně ve třeťáku, na začátku třeťáku odcházel do Litoměřic na distanční studium, kde jsem odcházel z Pardubic, tak abych stíhal hokej školu, jak jsem vlastně dělal školu dálkově v Litoměřicích, jezdil jsem tam vždycky asi třikrát za pololetí jenom na zkoušky, takže taková byla moje cesta k maturitě. Pak loni jsem tam byl vlastně asi dvakrát a pak už jsem šel rovnou k maturitě. Takže, tak prostě takže, geniální, jo. Prostě od přírody talent, no. Byl jsem tam s klukama z extra ligy. Ale jiní se na to musí učit a ty to byl máš. Byl tam se mnou ve třídě i Filip Zadina, takže jo, jako NHL, no, takže jako. Můžu říct, že jsem spolužákem Filipa Zadiny. No to si myslím, že kdo může, že jo. A že jsem mu pomohl k maturitě, když to tak vezmu jako to. Zkušenosti. A co ty, Dominiku, ty jsi? Takže já jsem chodil na obchodku do Pardubic první dva roky. To jsem pak nedal kvůli hokeji, vlastně my jsme hráli Sunor, protože jsme hráli pátek, sobota. A v pátek jsme jezdili ven a vždycky jsme měli třeba půl hodinu v účetnictví. A to prostě, když tam nejseš na jednu hodinu, tak pak prostě přijdeš po týdnu, no co, třeba po 14 dnech, po třech týdnech a vůbec nevíš, jako kde ti hlava stojí. To jsem právě přišel s podobností na školu, kde byl Matěj. Jo, no, takže další máme, už si píšu, další. Tady jsme byli vlastně i spolužáci. No a tam to bylo takový volnější oproti té obchodce, tam nám fakt vyhověli při sportu a při tréninku a při všem. No a tam jsem vlastně vydržel až do toho čtvrťáku, kde jsem teďka udělal maturitu, no, takže spokojenost a jsem rád, že tu maturitu mám na. No a vysoká škola nebo něco takového? No, chci jít. Nesměj se, tak aspoň ty, tak. Chci jít na univerzitu do Pardubic. No, tak vidíš. No, tak to je v pořádku, ano, no. Studujte, to je... Nechtěl jsem jí, ale... Ale no jo, no, tak jako jsou horší věci. Já jsem do školy vlastně na tu střední chodil, já jsem nebyl doma skoro 3/4 roku, takže já pokračuju dál. No, já bych o tomhle mohl jako polemizovat, to tam jsem chodil. Dobře, maturitní vysvědčení. Třetňák jsem nechodil, protože jsem byl v tom Německu, ale jinak jsem chodil. No, vidíš, a v Německu, se mohl. A v Německu co němčina? No, teď mluv. Jako němčinu jsem měl. Němčinu jsem měl na škole. A musím říct, že jsem se učil nadávat a to tak všechno. A ty jsi byl v rodině nebo jak jsi tam byl? Já jsem tam měl se třeba klukama apartman, který byl pro nás. Můžu říct, že já jsem neměl ani anglicky vůbec, takže jsem tam vlastně přijel a po 4 dnech jsem mohl otázek, prostě, že chci domů, že to nedávám. Protože já jsem fakt přišel, seděl jsem tam, koukal jsem jenom, co se děje kolem mě, ničemu jsem nerozuměl nic. A vlastně ty kluci mi vlastně pak pomohli na tom apartmánu, vlastně tam bylo z Litvy a z toho Chorvatska. A říkal jsem si, že prostě ten půl rok tady nemůžu sedět a koukat se na ně a nemluvit. Takže jsem pak začal nějak mluvit, no a teďka už mi plynulo anglicky a pomohlo mi to i k té maturitě, no, takže jsem spokojený. Já musím říct, že mi ty Němci vycházejí vstříc i nám těm cizincům, co jsme měli německy, že všichni v kabině měli mluvit anglicky. To je ten rozdíl asi, no, že se prostě dá. Jo, takže vždycky i trenér jako nám vyhověl, ten hlavní, ten moc neuměl anglicky, ale základy uměl. A ten asistent trenéra ten anglicky uměl, takže nám to vždycky nějak převysvětlil a přetlumočil nějak a spokojenost. Jo, já za sebe můžu říct, že si myslím, že prostě takováhle škola života je fakt to nejlepší, jo. Já jsem to sama absolvovala taky a myslím si, že nic v životě mi nedalo víc, než nějaký roční pobyt, já teda byla shodou okolností taky v Německu, než tohleto, protože člověka to naučí, nejen tu řeč a tak, ale naučí se prostě nějakému samostatnému životu a má relativně dost času na to, aby taky přemýšlel o tom, jestli to opravdu chce dělat, když to není třeba tak jednoduchý, jako když jsem prostě doma u maminky. Hele, ty vlastně u maminky ale doma nejseš, ty seš tady v Trutnově a no tak,
Jseš tady v Trutnově a jseš tady vlastně jakoby nastálo. Snad jsem se pustila na nějaký tenký let? Ne, vůbec ne. Tak povídej, jak ty to máš teďka? No, bydlím tady v Trutnově na Sokolovně, kde mě vlastně Ondra Pol vyjednal vlastně v pokoj. A bydlíš tam samozřejmě sám, spořádaně, všecko v pořádku, aby jako maminka to bude poslouchat, tak pouze výjimka, když tak přijde Vojta vlastně na předzápasový trénink, tak tam jsem s Vojtou, jinak tam jsem sám. No. Pochopitelně, já myslím, že jsme teďka spoustu lidí uklidnili. Jo, no, tak no. Si myslím, že tam nikoho jako si vodit nemůžu, aby z toho byl takový problém s myslím. No tak problém by z toho byl, že bys nemohl, ale byl by z toho problém. Prostě. Ano, tak, ano. To bych si asi ani jako nedovolil, si musím říct, že to nejde a bydlím tam sám a jsem spokojený, mám tam televizi. Jako měli zkontrolovat kamerový záznam. U nás v rodině vždycky, když něco takhle přijde, tak se říká míň a pravdu. No ne, pařej tam, takže tam mám jídlo. Vždycky skočím do restaurace na jídlo a mají tam sportovní karty, sportovní kanály, takže když vlastně můžu, když je nějaký fotbal v televizi, tak skočím dolů jenom, když třeba i kluci, takže se díváme na fotbal a jdu spát. Takže když přijdou kluci, tak jde většinou spát, uvedu to na pravou míru. A když tam jsem sám, tak jdu spát hnedka ještě před televizí. V pořádku, normálně prostě večerníček a tyhle ty věci a rovnou. To se tak má, protože prostě jste sportovci, tak je potřeba dodržovat tuhletu životosprávu a já samozřejmě na vás vidím, že vy to berete opravdu vážně. Já hodně regeneruju teďka. No, regenerovat hodně, to je potřeba, no. Ještě se vrátíme k tomu hokeji, jo. Ještě jedna věc, Dominiku, mě zajímá, ty máš za sebou i nějaký nároďácký starty mládežnický? Jo, mám 3, no. A teď jsem se úplně lekla, že to není pravda, že to, co jsem si přečetla na Elit, takže není pravda, protože jsem se tak zarazil, že jsi to zapomněl. Je to pravda, no, ne. No takhle, ona to je nejenom pravda, jsou 3, to není právě mnoho. Nicméně 8 bodů nebo kolik za ty 3 zápasy, což zase tak úplně málo není, ne? No tak pojelo se mi to, ale... Hráli s Čínou, ne? Z Japonska. Ne, já jsem hrál v Leni, to bylo myslím, že s Rakušákama. Já jsem vlastně hrál v první léně, nevím proč to bylo, nějak jsem se tam dostal, ani nevím, jak mě zavolal prostě trenér Petr Haken, že za 2 dny mám být v Budějovicích na srazu a že jedeme pak do Rakouska hrát a když tam byl sestavu, tak jsem tam viděl, že hraje Loukovník Chára, takže jsem z toho byl takový vyukanej. Vlastně v tu dobu Kuba Loukouš hrál dávno v extraligu, Jeník si myslím, že už taky nakouk do Liberce a snad do Spardubic dorostl jako úplně no name, no, takže no a hrát s nima je, to bylo prostě vidět, že ty frajeři jsou úplně jinde, jako já jsem vždycky přihrál půk a než jsem do obrany, tak jsem tak byl gól a vždycky jsem měl přihrávku, no, jako, anebo úplně projeli vlastně celý hřiště a přihráli mi to, no, já jsem vystřelal, dal jsem gól. Ale jo, bylo to fajn, že s nima zahrát a viděl jsem prostě, že jsou úplně jinde, předevšema. A ten Kuba Lauko, který vlastně má teďka jiný NHL, je draftovaný Bostonem a myslím si, že do roka, do dvou tam bude hrát, takže můžu říct, že jsem hrál s hráčem z NHL. No, tak jako, hele, jako zkušenost to je a proč si myslíš, že už se to jako víckrát neopakovalo? Jo, tak já si myslím, že tam může někdo vypadl z té sestavy, jako nějaký, že se tam někdo zranil, si myslím, vůbec nevím, kdo to byl, ale vím, že to někdo byl taky, dohrál už extraligu, nebo ve starém dorostu už byl v juniorce, takže spíš jako záskok. No, takový záskok, který se nepovedl. A hlavně ty reprezentační týmy v České republice jsou nastavený tak, že od 16 let je... Do 20. Jsou od 16, od U16 do U20 jsou všechny stejný a hlavní kádr, širší kádr je úplně stejný, nějak se nemění, takže... Takže ať tamhle Borec dělá 20 bodů za zápas, tak oni ho tam stejně nevezmou, protože nebylo v 16. No a čím si myslíš, že to je? Jako, je to nastavený českým hokejem a vůbec jakoby agentama a takhle, protože agenty protlačují ty hráče takže je to nastavený. No, takže ale je to o tom, co jsme se tady taky s Honzou Semorádem bavili, taky se ta jeho kariéra třeba úplně v nějakém tom okamžiku nevyvíjela tak, jak si představoval. Jo, a shodli jsme se na tom, no, že prostě je potřeba mít kolem sebe ty správný lidi a být v ten správný okamžik na tom nejsprávnějším místě. Že to není vždycky jenom o tom hokejovém umění, ale prostě i o těchto z těch věcech to prostě tak asi je a vůbec v takovém kolektivním sportu, no, kde jo, těch míst je nedostatek. Myslím, že to bylo hodně lidí, vlastně, že jsem byl v repre a mám tam 3 zápasy, 8 bodů, no. Jako proč jsem tam nebyl dál, no. 8 bodů, prostě to třeba někdo nemá za celou sezónu v repre, já jsem říkal prostě záskok, no, a
To, že už jsem tam nebyl, to už není de facto moje věc, a, nebo je to moje věc, že jsem asi měl být lepší, ale je to vlastně trenér, že to nemenujou, takže jak říkal tady kolega, myslím si, že ty už, ten tým už mají jak to jádro, tak ten širší tým už mají prostě nastavený od 16 a jenom ty kluci jdou vejš a vejš, no. Jasně, to bys musel vyletět nějakým způsobem úplně nějak. 20 bodů ze zápasu si, jak říkal. Možná. Takže že ani to, ani 20 bodů by nestačilo, by bylo to jako... Nevím, asi no, asi jedině s obálkou přijít. Asi no, to jako... A? Ano? Vidíš? To je taky možnost, to je taky určitá varianta, ale tudy bychom asi úplně jít nechtěli. Nechtěli, no. Ne. Takže, hoši, protože vy jste zástupci té mladé nastupující generace, tak já tady ve spolupráci s mojí kolegyní, která zabezpečuje tady celou technickou stránku věci, ano, má asistentka Sára, tak společně s ní jsme udělali anketku otázky na vás na, jak se to jmenuje, na Instagramu, což je taková oblíbená sociální síť, a otázky přišly a teďka přišel čas na to vám je položit. Těšíte se na to? Já jsem se těšil na hlavní otázku, ale tady doufám, že přijde na konci. To nevím, ta hlavní, tak velkým písmem, jaký tady mám napsanou. Ano, myslíš, přesně, no, ta tak přijde na konci, dobrý, no, to se těším na tebe, že jo, to víš to, hele, ta přijde, jo, ale to ještě na konci nejsme, takže přátelé. Já jsem zapomněl, co jsem měl připravenýho. Já tady mám několik otázek a tak uvidíte, tak mám tady jednu otázku, to je taková hodně solidní otázka, jo, to je taková hodně solidní otázka od SpongeBobáka. Fíly, nevím. Jak jste se dostali k hokeji, to jsme tady nějak už vyposlili. Vlastně ne, ty si neřek, jako jak ty jsi se Matěj dostal k hokeji, jako že kdo tě vlastně přived, nebo u vás jako v rodině se žádný jiný sport, jako ne to ne. Tak brácha, ten začínal vlastně hrát hokej po Nagánu po roce 98. A u mě ta cesta byla tak trochu jasná, protože já jsem se narodil už, když tak řeknu, už jsem se narodil s hokejkou od Bruslema, takže to mě ta cesta byla úplně jasná. Geniální kluk. No, přesně, už maminka už to zařídila takhle v porodnici, tak super, takže to máme, jo. Ale, a to je zajímavá další ta část otázky, jestli vás rodiče k tomu hokeji jako nutili, jestli bylo někdy období, tak jak prožíváme si různě ty období životní? Já musím říct, že já jsem nebyl nějak tlačený a já jsem jakoby rád hrál hokej na dvorku a s klukama bandy hokej. A i když si nemusel, tak prostě vytáhnu to a... No, šli jsme s klukama si za hrál. Mě taky vůbec, jako já jsem sám od sebe už ve dvou letech doma navlíkal kolečkový brusle a jezdil po bytě na kolečkáčích a pak víceméně už to bylo, že jsem se těšil na tréninky a když jsem nemohl jít na trénink, tak to pro mě bylo utrpení. Tak to si myslím, že je základní předpoklad, to se dneska tak úplně často neděje, jenom když od toho odbočí, Mati, ty se věnuješ tady i dětem, je to tak? Chodíš na tréninky pomáhat? Vlastně od loňský sezóny mě oslovil Pavel Fedulov, jestli bych mu nechodil pomáhat, a vlastně už od loňska chodím pomáhat. Loni jsem chodil s náborem a s přípravkou, teď letos chodím Pavloj se třetí a čtvrtou třídou pomáhat vlastně a Sašoj Suvorovoj, no, který to dělají spolu. A když se právě podíváš na ty kluky, o který se staráš, tak myslíš si, že tam je ta chuť do hokeje od všech, nebo že se občas stane, že rodič chce víc, jak... Určitě tam je pár kluků, který vlastně do toho jsou podle mě nucení, nebo se jim do toho moc nechce, nebo to chodí prostě jenom odbruslit, ale pak tam jsou i ty jedinci, který to dělají prostě naplno a baví je to. No. Ty, Dominiku, jsi o nějaký takovýhle trenérský práci úplně s těma malejma neuvažoval, nebo neměl si nabídku, nebo kdyby tě někdo oslovil, zajímalo by tě to? Jo, tak určitě bych asi rád šel si zaprosit s těma malejma a popravdě řečeno, nedávno mi to taky říkal právě Féďa, že kdybych chtěl, takže mám říct, že... Protože to je určitě pro ty kluky vzorem a... No, pomáhat vlastně těm trenérům a nějak ty kluky učit vlastně. Musit si to, jestli no, prostě někdy budoucnu, jaký to je. No, ty jsi to taky trošku vyzkoušel, ne, z té druhé strany, ty si taky občas oblíkneš dres, ne úplně ten hráčský, ale ten pruhovaný, ne, je to tak? No, jenom, si tady... to jenom teďka na tom turnaji, no. Jaký to bylo? No, musím co znalo z pravidel?
Jako pravidla byly celkem dobré. Spíš ty hráči mě překvapilo, jak až moc jako to vzali ten turnaj a... A co to bylo za ročníky? Nebo ty jsi byl ten amatérský, který vlastně, jsi někde byl, takže jsi pískal ty dospělí. No, prvé jsme měli zápas s Matějem a musím si říct, že tam pár bytek bylo. Tak to jste dostali docela, jako si myslím, oříšek. Dostali vyhrocený semifinálový zápas, myslím, že to bylo... kdy vlastně jeden tým se nabušil týmem, který skončil poslední a vypad, tak vlastně si to ty nejlepší vzali. Si vzali k sobě. A... Takže a vlastně hráli proti prvnímu celku, takže to byl takový vyhracený zápas. Tak to vás hodili do vody a plav teda. Bylo tam nějaký už před zápasem se tam všichni zhromáždili a žvali tam jako až jdou pryč ty frajeři, který už prostě nemají hrát, tak to a nakonec se to... A my jsme to tak nějak vzali do vlastních rukou. A řekli jsme teda, že jdem hrát a... Tak jste si vybojovali nějakou autoritu, jakoby, protože to jako není jen tak. Jo, tak... Oni ty amatéři, to je jako mnohem horší. Já jsem mimo let takový, jako dá se říct, klidný člověk. Mám tam i jako slabší chvíle, kdy vybouchnu, ale jakmile oblíknu pruhovaný des nebo se oblíknu do jistroje, tak se naladím na ten mod toho hráče nebo toho rozhodčího a jsem úplně jiný člověk, takže... Takže neměli jste tam pak nějaký problém během té hry, prostě, že by se na vás vrhali hráči? Jo, tak pár výlevů tam na nás bylo, ale my jsme si to nějak nenechali líbit, no, takže... Jo, tak to mě mrzí, že to jsem teda neviděla, když to byly hráči třeba ročníku 1970, no přesně tak, 2000, tak prostě já si to s proměnutím nenechám srát na hlavu. No tak to by rozhodčí neměl a nikde není psáno, že rozhodčí musí být starší než hráč a my až se dostaneme k té trestní lavici, což se teda dostaneme, to se těš, tak je to o tom, že čím je jakoby nižší úroveň té soutěže, tak tím víc je to vyhrocenější v těchhle z těch, ty rozhodčí mi přijdou, že jsou jako čím dál větší chudáci, čím nižší ta soutěž je, takže u těch amatérů tam si dokážu živě představit, že tam ty emoce... Já jsem slyšel minulý rok, že na Pardubickém kraji, že po rozhodčím ho, že ho tam honili po ledě dva hráči prostě a chudák mám tak do kabiny a zamknu se tam a čekal tam, to, než všichni odejdou. To bych měla i chuť věřit, no, tak to prostě může v klidu být. No, takže to jsme zodpověděli hodně ze široka. První otázku od SpongeBobáka. A teď tu máme otázku od Tomáše Šálka. Matěj, ano. Jak jsi na sobě pracoval, když teď válíš na ledě jako nezastavitelný vlak? To je krásně napsáno. Tak povídej, jak jsi to dělal. Já děkuju za ten kompliment, ale tak... Já jsem hlavně, vlastně jsme skončili někde 7. března, 12. března vyhlásili nouzový stav, nebo vlastně to tříměsíční volno. Kdo vrží? Nevím. Matěj. Já si jim... Nezastavitelný vlak. Ano. A vlastně tak nějak jsem se nastavil. Sahara vrže. Takže jsem se tak nějak nastavil už na tu novou sezónu a začal jsem na sobě pracovat. A ten hlavní důvod je asi to, že jsem schodil jsem 10 kg a nabral jsem vlastně svalovou hmotu. Takže to je asi ten nejhlavnější důvod. A zesílil jsem vůbec celkově a tak nějak jsem pracoval na těch věcech, které mě loni brzdily nebo mi tak nějak nešly. No. Já si obecně myslím, že ta letní příprava byla fakt jako letos hodně povedená. No. To jako obecně platí a je to na tom mančaftu znát, no, že je v pohodě. Takže to máme tohle. A pak tady mám u Tomáše Šálka ještě jednu otázku, tady, abyste se nehádali, kluci, taky pěkně na Dominika. A to mě teda taky zajímá. Jak se ti Dominiku v Trutnově u nás líbí? A jestli tady zůstaneš celou sezonu? Tak odpověď se nejdřív, jak se ti tady líbí, jo, tak? Jo, líbí se mi tady a co se ti tady líbí nejvíc, řekni nám. No, to by mě zajímalo. No, mě tak určitě město je krásný, ano. Náměstí, kavárny tady máte, hezký. Takže rád si jdu třeba na kafe s klukama sednout před zápasem. Než jdeš potom spát, jako? Tak... Než pak jdu spát, ano, a regenerovat. Musím kluku zeptat, s kým chodí na kafe teda. Takže jo, jako je to tady hezký a vlastně já většinou trávím času na zimáku, nebo právě jdu třeba do kavárny s klukama, nebo na té Sokolovně, no. Jak často jezdíš do Pardubic? No, teď už jsem tam nebyl, tak
3-4 týdny. Že jsem tam byl častěji než on teďka asi. To se ti u nás líbí hodně, to my jsme tam taky možná byli častěji než ty. Před třema dníma tady byla máma, protože jeli na dovolenou se strejdou právě a se sestřenicí, tak se tady stavili a tak jsme viděli aspoň na 3 hodiny, tak jsme si dělali v oběd a zase uvidím tak třeba za měsíc. No a teďka jak to bude s tou sezónou? No, já si myslím, že bych tady měl zůstat po celý zbytek sezóny. Pokud se nic... No, teď je o to, jak ta sezóna... Jestli bude celá, že jo? Jak ta sezóna bude celá, no, jasně, ale... Budeme rádi, když bude hrát zítřejší utkání. No, tak ani to tady snad nevyslovuji nahlas, prostě zítra odehrajeme... Utkání a vyhrajeme. Derby se dvorem a samozřejmě bude vítězný. A teď je otázka, které nerozumím, nevím, jestli budeš rozumět, ty znáš někoho, kdo má nick Matyo? Známe. Známe. Jo, tak ten se ptá, jak to jde u Funa. Aha, takže to něco znamená? Yeah. Matyo je Ondra Matýs, který je aktuálně v prvoligovém kádru Vrchlabí. Vrchlabí, takže no, tak to bych... Tak, a jak to jde u Funa? To zdravím, no, to je... On, jeho táta vlastně má masnu na Dukle a můj táta vlastně vlastní potraviny. A jak je ten seriál Okresní přebor, tak tam byl taky, že jo, ten Fun a měl ten... Takže z toho si dělá strandu, takže tímto zdravím. Doufám, že se mu daří, být je ve Vrchlabí, ale je to jo, kamarád. Jasně, tak je to kamarád. A myslím, že prostě někdo tam být musí v tom Vrchlabí. A hlavně Vrchlabí už je vejš, takže ten se už Vrchlabí nezajímá. To je pravda. Nás už to prostě nezajímá. Myslím, že u Funa je to dobrý. Jo, takže u Funa, tak fajn, tak já jsem porazili ráda. Porazili jsme v posledním zápase, takže vládci Krkonoš už nezajímá. Jo, to už všichni vědí a hele, všichni už vědí. Žádný jiný vládce Krkonoš už tady nebude. Já teda jsem ráda, že tato otázka jako měla nějaký ten, protože jsem si myslela, že to je nějaký překlep. Tak super, takže bomba. Takže jdeme dál. It's Mid Snake se ptá na nejkurioznější gól. Máte? Jo, tak já mám. To musí, tak povede. To musím nějak zapátrat v paměti. Já no, mám. Ty zatím pátry, já to bylo proti Karlovým Varům za starší dorost na Malý hale v Pardubicích, kdy obránce vyvážel puk zpoza brány a jenom ho nahodil, protože chtěl jít střídat. A já jsem stál vlastně na červený čáře a nastavil jsem hokejku. Ten puk, mě to tečlo, letělo to vzduchem vlastně přes půlku hřiště a golman to chtěl chytit, tak si proto jel a těsně před ním doskočilo a přeskočilo ho to. Já jsem byl vlastně z půlky tím, že jsem jenom protečoval puk. Já jsem opak vlastně střídat a přijel jsem na střídačku a všichni na mě, že jsem dal gol. A ani jsi nevěděl. Vůbec, já jsem jako vůbec. No, tak, tak to máme podobný, no. Já si vzpomínám na první čtvrtfinálový zápas, myslím, že to bylo čtvrtfinále ve starém dorostu v Pardubicích, kdy jsme hráli první zápas doma proti Českým Budějovicím za stavu 0-0 třetí třetině, nebo ve druhé třetině jsem dostal nádhernou nahrávku na střelu z voleje, která mi absolutně vůbec nesedla. Ten puk se šoural, ten říkal, no tak to golman chytí, já jsem se jenom otočil v rohu a jel jsem střídat, no najednou všichni se na mě rozjeli, jako říkám si, co se děje, no a oni se radovali, já jsem dal gól. No, tyhle ty góly znám, můj syn ten hraje fotbal a tohle se mu podaří poměrně často, že netrefí míč a je z toho gól, no, tak to, ale vždycky říkám, prostě řekni to jenom mě, ať si všichni myslí, že jsi prostě tak dobrý, no. Takže to je tohle z toho a když jsme u těch gólů, pamatujete vy si na svůj první gól mezi chlapama? Bylo to pro vás nějaký výjimečný, nebo vlastně ani jako... Já si na něj pamatuju, bylo to loni tady tak v domácím zápase s Jabloncem, když jsme prohráli 6-4, myslím. Já jsem dával gola 4-3 nebo 4-4. A vlastně Krsa zavez puk po levém mantinelu tady a tam vlastně ho podrazil obránce. Dostali jsme výhodu, já jsem ten puk jenom vzal a jsme 2-1. A viděl jsem, že back si hlídá tu přihrávku, takže jsem nemohl nahrávat, tak jsem to zkusil vystřelit na přední tyč nad rameno golmana, no a překvapil jsem ho, dal jsem ho, no, takže. Byla oslavička? Máš puk ve vitrínce? Puk mám, tak? Puk mám, puky sbírám, první hetriky, všechno, takže puk mám. A oslavička, tam bylo jenom vyskočení na plexi, myslím, jako neslal jsem to nějak hodně, no. A ty, Dominiku? Ty jo, já to měl tady proti Letňanům, ještě když hráli druhou ligu. To jsem nějak taky z levýho manťáku jsem vzal puk, dělal jsem kličku doprostřed a mezi nohy. Překvapivě, protože já jinam dovolím moc nedávám. Přijde, tady taky máme dotázek, člověče, jsi s tím proplákli. A takže jsem dal góla a oslava, ty jo, ani nevím. Já jsem byl rád, že jsem dal góla, takže jsem to asi nějak nevnímal. Tak to už samo o sobě, a puk máš? Jo, puk mám, dal jsem ho tátovi. Paráda, tak to si myslím, že je důležitý.
No a pak tady Petr Šafářovský, tak asi. A to je právě teďka ta správná otázka, ty jsi na ní před chvílí jako už teda odpověděl, ale on se přesto ptá, umí Dominik při nájezdu taky něco jiného než střelu mezi nohy? Neumí. Řekni, popravdě. No, moc neumím, no, jako mám dva typy nájezdu, ten jeden to je mezi nohy, no, a ten druhý to střílím vlastně pod lapačku nebo pod vyrážečku, ale většinou jako fakt dám ty mezi nohy, kde jsem si tím jakoby jistý, že to umím, a já fakt jako jinám góly moc nedávám. No a teď mi řekni, jak to bylo v tom Hronově, že jsi se tak stekal? No, tam to byl, totiž byl golman pravák. A byl to shodou okolností golman, který trénoval v Pardubicích, takže už mě prostě moc dobře znal. A věděl prostě, že když je to pravák, tak střílím pod vyrážečku a mezi nohy to nešlo, protože tam měl hokejku. A trefil jsem tyčku, no já si myslím, že jsem si blbě nejel, že jsem měl střílet dřív, protože to mě tady ten nájezd naučil pan Mikeska ve starším dorostu, který mě dost pomohl jako v hokeji a naučil mě tady ty nájezdy. A myslím si, že jsem měl střílet dřív, protože pak jsem přijel až na spodní čárku a ten golman už tam vlastně, jak už to věděl, tak už tam šel dopředu a trefil jsem vyrážečku do tyčky. No, rozlobilo tě to hodně teda. No, ta moje hlava. No jasně, no, tak to je věc, na který hele, se dá pracovat, to si myslím, že takový problém není. Tady je teda jako taková dlouhá otázka, která má několik částí a asi je taky na vás oba dva od Matýsek. Čím si myslíte, že se vám povedla příprava, to si myslím, že už jsme tady tak nějak řekli, prostě jste stříleli góly, normálně hlava, nehlava, peru to tam prostě, takže to jako mě až tak úplně, už bych možná se k tomu nevracela, ale jak se těšíte na mistrovský utkání? Tak já se těším hodně moc, hlavně když to bude derby se Dvorem, který tenkrát, no před dvouma sezóna ještě bylo párkrát za sezonu, ale teďka už to je častěji s tím, že hrajeme víc zápasů mezi sebou. Tak těším se moc, no, hlavně ten mistrovský zápas už jsme dlouho nehráli, ta příprava je samozřejmě o ničem jiným. A prostě těším se moc a doufám, že přijde dost lidí, kteří nás budou moc podpořit a budou moc přijít. No, tak uvidíme. Pořád ještě ve vzduchu. Dominiku, co se ti honilo hlavou, když se dozvěděl, že se nepojede do Jablonce? To je zrušený a že jako, co budu dělat? Budu hrát tenis. No, my jsme ten tenis plánovali dlouho. Tak jsem si říkal, jo, jupí, můžu si jít zahrát. Ne, tak určitě jsem byl naštvaný, že se nejede, protože to bude, já nevím, ale údajně už to prý zrušili už i v minulých letech ten zápas, kdy trudno chtěl hrát v Jablonci, nebo měli přijet sem a zrušili ho, takže to, byl jsem z toho smutný, že si nemůžem zahrát, ale využili jsme ten den aspoň. No a teďka poslední část té otázky a ta je nejdůležitější. A co holky? Konečně to tady máme. Tak, kdo je starší z vás vlastně? Já. Dominik. No tak prosím. Před, ale ne, tak povídej. Tak Dominiku, co holky? No. Máš děvče? Nemám. Ano, vidíš, tak to je, myslím si, teďka krásná odpověď. Spousta dívčích srdcí, teďka co nás poslouchají tady, Ouška, tak zajásali a můžeš čekat spoustu ohlasů na ten podcast. No to stačí, víc toho nemusíš. Já jsem hodný, já jsem takový vztahový typ. Já jsem dělal vztah 3 roky. Tohle není seznamka. Já myslela, že zvládneš víc vztahu na jednu. Ne, to vůbec ne. Právě, že naopak. To nejde. Já jsem dělal vztah 3 roky a teďka už jsem rok a půl sám. No, já si myslím, že nejsem takový ten proutník, jako tady, dá se říct, kolega. Já čekám asi na tu pravou. Absolutně nevím, o kom mluví. Tak kolego, ale je povídej. Já jsem sám už těch 19,5 roku, takže... Jak se to vezme, tak že? Tak slyšíte to, jo, teďka jste to tady, no, tak jo. Jsme si to tady takhle... Musím říct, že na poslední 3 měsíce jsme jezeli furt do Pardubic, ne kvůli mě, protože já tam bydlím, že já jsem tam bydlel. Objížděli jsme bary, no. Ale vždycky Matěj spal u nás, protože asi se mu tam někdo zalíbilo, tak jsme jezdili hodněkrát do Pardubic a... Jestli on tady vytahuje tohleto na mě, tak já vytáhnu něco na něj, jako no. Tak ještě počkáme chvilku, jo? No, ještě počkáme chviličku, jestli na to dojde. Jo, Dominik by to měl víc na pravou míru, jak to tady, no, jako na té sokolovně. Teď on už to tady, on řekl čistou pravdu, já mu to věřím. Já čekám, že to řekne sám, jak já to vyklopím. Řekne, až to tady vypnem, tak pak... Tak občas, občas jdu ven s kamarádkou. Je to teda málo kdy, jo, je to fakt už třeba jednou za uherský rok, ale...
Takže to bylo za tu dobu, co jsi tady, tak to vlastně bylo jednou. Možná dvakrát, tak. Maximálně. Maximálně, ano, to maximálně se stane. Třikrát. Maximálně. Za týden, no. No tak. Tak. Takže už necháme ty holky bejt, prostě... Jsme oba... Jste oba dva prostě, můžou holky psát, ne. Takhle bych to uzavřela, můžou, jo? Takže můžou, dobře. No a teďka tady od uživatele s jménem Dubís, mám... Otázku, vy taky víte teda. A ten se ptá Matěje. Matěji, proč se ti v Pardubicích přezdívalo krtek? Matěj se teď tváří, teďka jsme podcast, takže vy nevidíte, já vidím. Matěj neví, že se mu přezdívalo krtek. Ani neví, že jsem nějakouhle přezdívku. Jako. No tak potom na Dubíce. Ani neví, že jsem nějakouhle. Já jsem taky nikdy neslyšel, že by se ti přezdívalo krtek, ale já samozřejmě... Vím, že to tam párkrát v té kabině padlo, ale vlastně jako... vlastně nevíš proč. Si absolutně nevybavuju proč. Tak Dubís asi taky neví zrovna, no. Ten právě se ptá a... Ten podle mě si to vybavuje asi hodně, ten seděl vedle mě, takže... Ten asi ví. Takže toho taky zdravíme tímto, ale toho nevíme. Zdravím, toho zdravím, ale přišel se zákeřnou otázkou. No a teď tady už vlastně dá se říct poslední otázka na Dominika, ale ty už si taky o tom mluvil, jak by si popsal svoji sezónu v Německu, ta je od Romana Potočného, to jsme tady už se o tom bavili, jestli k tomu ještě něco dodat? Ty jo, asi ne, tak povedlo se to, skončili jsme vlastně, já když jsem tam přišel, tak jsem měl s tím Chorvatem za úkol prostě nespadnout. Že oni byli na sestupové pozici, takže nám řekli, že prostě musíme skončit třetí od konce, kde se nepadá. Po základní části vlastně se skončili třetí, my jsme tam prohráli asi za 15 zápasů, asi jenom 2. Takže to byl úplně úspěch, tam úplně trenéři z jiných věkových kategorií úplně slavili s nima, že to dokázali to. A čtvrtfinále jsme hráli s Berlínem, kam jsme teda mimochodem jeli třeba 12 hodin, to bylo fakt, ty cesty byly úplně na nic. Jsme měli teda dvoupatrový autobus, ale jakože jsme hráli PlayStationy a Xboxy celou tu cestu, pokud jsme nespali, a to čtvrtfinále jsme vyhráli 5-1. A myslím si, že bychom měli medaily, no. Je škoda, že nám to prostě přerušili a ten tým, kde jsem byl vlastně, tak shodou okolností v Ačku, tam bylo 5 Čechů. Jeden z nich je Tomáš Plíhal, který vlastně je v Jablonci. Takže jsme se tam vydali jako i s Čechama a já jsem byl rád, že jsem tam s nima mohl být. Takže prostě Německo bereš jako opravdu kladnou zkušenost. No a teď se teda dostaneme k tomu, o čem jsme tady mluvili. Ty mimo to, že jsi byl v Německu a že jsi byl v nároďáku, tak máš taky extraligový starty. Krásný 2 extraligový starty. Takže ten loňský, to si asi pamatujeme všichni, kdy vlítla nějaká střevní viroza nebo co teda vlítlo do kabiny pardubického Ačka a vás vyslali. Předhodili vás lvům a normálně vás poslali do Karlových Varů. No, my jsme měli vlastně ten den zápas s Hradcem, takže jsme měli rozbruslení normálně ráno. Jsme přišli všichni a už tam s náma šel, myslím, Matěj Blimo na rozbruslení. A říkal, že dneska jdem do Varů a my jsme jim koukali, jako co se děje, že jo, nikdo tomu nevěřil. Trenéři nám nic neříkali, protože ještě volali s vedením, jak to teda bude, tak jsme šli nějak na trénink a po 10 minutách ani ne, jsme si zahráli bago. A řekli nám, ať jdem z ledu, ať jdem do kabiny všichni. Tak jsme šli a tam nám sdělili, že jdem do Varů, že jo. Takže půlka koukala jak puk, že nevěděla, co se děje, půlka měla radost, že bude na extraligu. A třetí půlka už věděla, že to asi nebude tak jako lehký, že to nebude tak jako s Hradcem třeba, že to nebude juniorka. Tak jsme šli na oběd, zbalili jsme se a nafasovali jsme věci. Hráli jsme teda v modrech, ale všichni jsme chtěli ty nálepku Tip Sport, že jo, kde... Když jsem nálepku Tip Sport, tak byl bůh. Zlatý řemínky, co to? Zlatý. Teďka máme řemínky. No, takže a jeli jsme do Varů, no. No a výsledek byl takový, jaký byl, no prostě. Ani góla. Ani góla. Byť šance jsme měli, ale ty chválili nás z těch Varů, že jsme hráli dobře, jako nehráli jsme dobře, že jsme dostali osmičku, ale na to, že jsme hráli proti těm, třeba tam byla ta první léna, ten Grieger, Flek a Rachunek, který jsou teďka v Fleky ve Varech a ty dva jsou v Liberci, tak to bylo prostě úplně, to fakt jednou jsme dali žetonek a jezdili jsme tam jak na kolotoči, no. Čekali jsme, kdy to přestane a
po dvou minutách to přestalo a šli jsme tam na ně zase a zase jsme hodili žetonek a zase jsme jezdili jak na pouti, no. Takhle jako nějaký, dejme tomu, tréninkový stránce nebo nějaká taková zkušenost. Jo, ta zkušenost to určitě byla dobrá, určitě to byla dobrá zkušenost, no, tak vidět ty hráče, že jo, když jsme nekoukáme v televizi a teďka hraješ proti ním a stojíš proti němu na poli, nebo on tě jako třeba i pochválí, že třeba dobře, já nevím, že třeba dobře dobruslil nebo tak, jako jo, vzali to dobře. Nebylo to jako, mohli nás prostě zmlátit, mohli nám dát 20 a mohli jsme je domů prostě takhle, ale oni to vzali tak jako, že nám dají jako, ale s úctou, no. Jasně. A ten druhý zápas to bylo, tam jsme byli míchaný, tam bylo asi 4 lidi z Ačka, 4 lidi z juniorky a zbytek z Ačka. A to bylo rok předtím a to už byla rozhodnutá baráž, ne? Nebo něco takového. Tam jsme prohráli 2-1, no. To bylo dobrý, to jsem hrál v první leně s Michalem Machačem, který hraje Berchlebí a s Boženilkem, který teďka vlastně hraje za Budějovice extraligu. A to bylo vlastně to, no, že jsme vlastně stali na buli vlastně vedle Rachunka. A bylo to dobrý, nebo jako 2-1 bojovali jsme a myslím si, že 2-1 je dobrý výsledek, byť to bylo tím, že oni už to asi měli jistý, takže nehráli úplně na 100%, ale zkušenost byla dobrá. No a ty jako Pardubičák, jak vidíš teď, Pardubice, změny přišly? Změny přišly. Všechno přistorem. Ne, tak já si myslím, že teďka ty hráče, co tam mají, ať už je to Nakládal, Tibor, Kousal, teďka hraje hodně slušně Matěj Blimo, který vlastně hraje v první léně s Tiborem a s Kouselem. Je tam Martin Kaut přišel, já si myslím, že by se to mohlo zvednout, takže by první půlku mohli hrát. A co logo? Tak to bychom tady asi nemuseli ani komentovat. Jako. Hele, ale já teď teda, jako, abych jako za sebe, já nejsem teda úplně jako proti, jo? Já nemůžu říct, že bych z toho já mám byla rád jako úplně, já taky mám ráda změny a mně se to prostě jakoby líbí a líbí se mi i třeba, jak je to udělaný, že se to dá využít prostě do různých těch střihů a tak, takže já s tím teda problém nemám. Já s tím nemám problém po merchandisingový stránce, kde jako na tom merči na těch šiltovkách a to vypadá dobře, ale nejsem zastáncem toho loga samotného a toho hlavně konceptu těch drezů, protože ty drezy jsou jako fakt příšerný, je tam hodně reklam a vůbec jako... Tak to už je. Jsem zastáncem toho, že přední strana drezů by měla být výjimečnost toho loga a když tam vidím těch 6 nebo 8 reklam, kolik oni tam mají, tak tam se to logo úplně ztrácí. Dobře, takže... ale můžeme se domluvit teda na tom, že logo tak hrozný není a nelíbí se nám akorát drezy, řekni. Za mě je příšerný. Tak já nevím, jako asi ten kůň by tam měl být, jako, jo, ten kůň je vlastně Pardubice, prostě vždycky je kůň. A je to škoda, ale já si myslím, že to je i tím novým majitelem, který vlastně to celý překopal a vlastně chce úplně začít prostě úplně od podlahy, od začátku, od znova. Takže to prostě udělal a uvidíme, no. Jasně, tak důležitý bude, jak se bude hrát, samozřejmě, to je jasný. Pojďme od Pardubic, pojďme sem zpátky do Trutnova. Když to všechno dopadne dobře, já doufám, že to všechno dobře dopadne, že zítra opravdu si zahrajeme derbíčko proti Dvoru a že ještě prostě nějaký zápasy odehrajeme, tak jak vy vidíte ambice Trutnova do té letošní sezóny, kterou, když budeme předpokládat, že prostě se ta sezóna odehraje? Tak ambice jsou určitě ty nejvyšší, to být na vrcholu tabulky. Ale určitě předvádět dobrý výkony, aby se to líbilo fanouškům a aby my jsme z toho měli radost, takže takový, no, asi. Já se taky myslím, no, tak určitě ambice, tak tým na to máme, vlastně ty rombona asi si prostě my dokážeme... Nic jiného než titul neberem, že jo? To jistě, jak říkal Váchyč, já chci konečně už taky něco vyhrát. Ano, přesně tak, takže... Já to mám stejně teda. No tak to je v pořádku, takže to... Jsme toho moc nevyhráli. Myslím si, že tým na to máme a je to jenom o nás, jestli prostě na to máme hlavy a jestli to dokážeme urvat, no. Myslím, že tým na to máme. Takže to je dobrá zpráva, no a teď už se dostáváme k té poslední otázce, na kterou se Matěj těší, ten si připravil odpověď. Připravil, ale mezi tím zapomněl, že jo? Tak, já jsem hlavně mezi tím, než jsem sem přišel, jak jsem spal, takže mezi tím jsem to zapomněl. Takže přátelé, trestná lavice. Už to nebudu asi uvádět, co si já myslím o trestní lavici, to ani tak důležitý není. Matěji, trestná lavice, co ty a trestná lavice, povídej. Ty tak. Si myslím, že můžeš vyprávět, protože jako
Ty to tam znáš dobře, viď? Jo, tak teďka v přípravě jsem tam strávil dost času, ale jak říkám, já jsem ten hráč, který jakmile oblíkne tu výstroj, tak je úplně jiný člověk, než je mimo led. Takže na tom ledě jsem agresivní a jakmile mě někdo před bránou nějak dá sekiru nebo něco, tak určitě si to nenechám líbit. A bylo to vidět loni s Mostem, kdy vlastně já s Lukášem Váchou jsme tady udělali tu asi největší roztržku a dokážu se zastat i spoluhráčů, jako neděláme to problém, takže na té trestní levici strávím dost času, ale doufám, že letos to bude nějak v omezeném čase. Hele, bereš to jako spíš jako svoji nevýhodu, nebo prostě, že už je potřeba tě brát jako takovýho hráče, víš, protože někdy je potřeba samozřejmě, jak říkáš, prostě zasáhnout. A... Já neberu to jako nevýhodu, já jsem mladej a řeknu to tak, že určitě některým hráčům mám určitý respekt, ale prostě i když jsem mladý, tak oni by měli respektovat mě a prostě nenechám si nic líbit. Jako. No a když teda na té trestní seš, tak co se ti tam honí hlavou? Když tam jsem na 2 minuty nebo na trest, který se dá zkrátit golem, když oslabím ústvo, tak jsem na sebe, když vím, že to byl jako faul, nebo zbytečný faul, jako třeba teďka v Hronově, když jsem dostal ty 2 minuty na sportovní chování, kde jsem to už prostě udělat musel, tak trošku zpytuju svědomí, ale jak vím, že to mělo nějakou cenu, tak vůbec si z toho hlavu nedělám. Tak ty jsi ale úplně v klidu, ale to brácha ten teda byl jako opatrnější. Jo, tak brácha ten to měl jinak. No. Jsi proutník. No, to je zlý muž. A co ty, Dominiku, ty zase to, jestli bych řekla opak, ne? Ty tam jako... Moc ne, no já spíš jako provokuju a pak ujedu, že jo? já ne, to mám. Ne, tak já mám jako vždycky strach, no, protože si dostanem gól a teďka přijedeš na tu střídačku a když to je za stavu 10-1, tak jsi jako dobrý, tak dostal góla, je to 10-2, hraje si dál. A když to je třeba 4-4, 3-3 a dostaneš prostě na 5-4, tak teď se bojíš prostě na druhou stranu, že jo? Takže pro tebe je ta trestná lavice strach, no, protože přijedeš, kluci tě ne sprdnou, ale už ne, vidíš prostě, že už vidíš na očích jako prostě, výčitku, že jako no, že ne, prostě... nejhorší je ta cesta z té trestní. Cesta, no. Jakmile spadne gól a ty prostě slaví soupeř a ty prostě a vlastně ten zimák díváš se je to prostě zaměřený na tebe, jak je z té trestní. Díváš se, když tady sedíš na té trestní a ty fanoušci na tebe, bylo to nutný, Mati! Díváš se tam trenéroj do očí a vidíš prostě, že tě chce zabít. Jako, že jasně, prostě, a ty sám víš, že to udělá blbě a nepotřebuješ, aby ti to ještě jako někdo říkal, takže ty se tomu jako snažíš vyhnout, no, co to jde. No, je to asi strach. Nejsi, ale je to asi hodně daný i prostě tím temperamentem toho hráče. Prostě jo. Někdo to tak má, někdo to tak nemá a zase je věc trenéra, aby s tím počítal a aby ty hráče rozestavil, tak jak prostě to potom bude jako prospěchu toho mužstva, ať je ten člověk, jaký chce a každý by měl znát tu svoji roli a měl by trenér mu ji prostě jasně říct a měl by ji dodržovat. Takže chlapci, nakonec jsme to krásně zvládli, myslím si, že jsme se dostali na zajímavá témata, probrali jsme hokej, probrali jsme všechno okolo, doufám, že jsme na nic zásadního nezapomněli, pokud ano a posluchači by chtěli něco ještě vědět, určitě nám můžou napsat a my si vás určitě pozveme ještě jednou. Asi si budeme společně přát, aby se ta sezóna opravdu aspoň nějakým způsobem rozběhla. Abyste to, co jste natrénovali přes léto a v přípravě, tak abyste mohli prodat a hlavně abyste mohli fanouškům dělat radost, protože to vím zase já, že jestli se na to těšíte vy, tak oni se na to těší už dvojnásob a určitě budeme rádi, když se tady prostě zítra sejdeme a prostě s tím dvorem si poradíme, tak jak to zaslouží, no. Jdeme zatím. Takže já vám přeju hodně štěstí na hokejky a díky za rozhovor a šup, běžte se připravovat na trénink, ať to k něčemu vypadá. Díky, chlapi. Děkuju moc. Díky.